Dobré odpoledne. Já vás vítám na půdě obecního úřadu ve Vlkoši, v této krásné místnosti, plné krásných malých, mladých, už teď mladých žáků, kteří budou opouštět naši školu. Vítám vás, především rodiče a přátelé, kteří jste se přišli podívat na slavnostní vyřazování žáků pátých tříd. Vítám zástupce obce, jak z Vlkoše, tak ze Skoronic, pana starosta a starostku. Vítám pana ředitele naší základní školy a vítám i paní učitelku třídní, která je dneska velmi důležitá, paní učitelku třídní páté třídy a všechny ostatní, kteří nás přišli podpořit. Kteří se s vámi přišli rozloučit. Dovolte mi, abych vám představila všechny ty nejdůležitější dneska, kteří se s námi rozloučí, ale doufám, že ne navždy, že se budeme potkávat, že občas za námi přijdou do té naší školy a přijdou se s námi pozdravit a říct, jak se jim daří. A já bych sem před vás vyzvala jako první Elišku Hromadovou. Pavla Chytila. Elišku Lungovou. Vojtěcha Menšíka. Kristiána Něničku. Matěje Ochotnického, Petra Ticháčka, Pavlu Valentovou, Vojtěcha Vlčka, Davida Zaplechala, Kateřinu Adamcovou. Tak to jsou všichni ti, kteří dneska mají ten slavnostní den. A já bych u této příležitosti poprosila pana starostu, aby nám řekl pár slov. A potom bych poprosila také pana ředitele. A samozřejmě na závěr poprosíme paní učitelku přijít. Takže já poprosím první pana starostu z Vlkoše. Já vás vítám na našem obecním úřadě při této dnešní slavnostní příležitosti a vyzazování žáků páté třídy na naší základní škole, kteří se vydají do světa stříc životu a dalším životním příběhům a údělům. Nebudu mluvit dlouho, protože ve svém životě ještě určitě všelijakých různých přednášek a výzev a všeho uslyšíte hodně. Chtěl bych vám jenom popřát, a aby se v tom nastávajícím vašem životě všechno odvíjelo podle vašich představ, aby se vám dařilo a abyste taky měli takovéto životní štěstíčko jak na své kamarády budoucí v nových školách, tak na své učitele, aby byli minimálně tak dobří, tak jak byli tady ti vaši doposud, kteří vás připravili do té další cesty. A abyste si vždycky vzpomněli, odkud jste vlastně vzešli, kde se budete vracet, protože tam, kde jste začali ty první školní kružky a ty věci kolem škole, tak vždycky to vám dětství bude připomínat. Takže vám přeju hodně štěstí do dalších studijních let a do dalšího života. Tak a protože tady máme ještě paní starostku ze Skoronic, paní starostku taky, samozřejmě tak, jak pan starosta o několik je. Takže milí páťáci, z vás byli skoroničtí páťáci, protože vlastně pro vás jsem si trošku tak nějak napistala, to, co jsem vám chtěla říct. Skoronické páťáky jsem viděla, jak chodili do mateřské školky, vlastně jsem je viděla teď, když chodili do školy. Ten svět v mateřské školce byl, pravda, to byly první kruh,
půjčky do cizího světa od maminky. Teď se vypravujete ještě do většího světa. A já vám chci položit takovou otázku, jestli pak víte, který dům nespadne i za otřesů, po případě i za zemětřesení. Věděli byste to? Asi ten, který má pevné základy. Pevné a dobré základy. A já si myslím, že Mokřská škola vám dala pevné a dobré základy vašeho vzdělání, na kterých můžete stavět. A věřím, že se vám bude dařit i v Kyjově, i kamkoliv jinam do školy půjdete, ať už to bude gymnázium nebo základní škola. A přeju vám, aby se vám dařilo dobře. A taky vám chci popřát, aby vaši rodiče, my jako obec i vaše škola na vás vždycky mohli být hrdí. A věřím, že se vždycky, i když budete dospělí a budou z vás úspěšní, mladí, milí lidé, že se budete rádi vracet i do Mokřské školy, abyste se pochopili svými výsledky i do obce, ve které jste vyrůstali. A teď už vám přeju všechno dobré i o prázdninách. Tak a nyní poprosím pana ředitele. Dobrý den, tak vás vítám, vaši rodiče a přátelé. No a hlavně se obracím tady na vás, naši milí absolventi, kteří jste dokončili, jak už teď paní starosta řekla, první stupeň vzdělání. No a nyní vás tedy čeká další krok, to bude druhý stupeň, a další krok, to bude třetí stupeň, kterých se bude týkat, doufám, většiny z vás, to znamená, že budete na střední školy a jsem si jistý, že někteří z vás dobudou tu metu nejvyšší, že z vás budou vysokoškoláci, no a potom přijdete do života a budete nás starším už tady střídat. Někteří možná přijdete na naše místa do školy, někteří z vás budou uznávané kapacity, na které doufám budeme pak my hrdí a budeme říkat, toho jsme učili, ten budeme byl poši ve škole. Jak bylo řečeno, už paní starostka mě předběhla s tím, to jsem chtěl říct, že ten první stupeň je to nejdůležitější, že jsou to ty pevné základy, na kterých budete stavět. A to stavění teď záleží opravdu na tom vašem přístupu a na vašich znalostech a vaší snaze, jak budete dál budovat ten váš dům, ty vaše vědomosti a všechno, co bude tomu patřičné. Já jsem rád, že pro tuto chvíli můžu říct, že ty vědomosti toho prvního stupně máte na dobré úrovni a že můžete začít opravdu stavit na pevných základech. Ale ke škole nepatří, a zvlášť na první stupni, jenom vzdělávání, ale neméně důležité, možná ještě důležitější pro mě, je ta druhá složka, a to je ta výchovná složka. Když jste se narodili, tak vaši rodiče se o vás starali a všichni z vás chtěli vychovat toho správného člověka, který se umí chovat, který se umí obracet, který má dobré vědomosti a dobré vystupování. Pak jste přišli do mateřské školky, kde paní učitelka ve školce spolu ve spolupráci s rodinou vždycky na to navazovali a bylo to spojení další generace. No a pak jste přišli k nám do školy. No a naší snahou bylo také spolupracovat především s rodiči, protože ten náš společný cíl, krom toho vzdělávání, bylo, aby jsme z vás vychovali správné lidi, kteří se umí v nástrahách, které vás teprve budou čekat, orientovat a pohybovat. Na ten druhém stupni většina z vás půjde do Kyjova, ale ne do Kyjova, ale ocitnete se už ve větších městech, ve větších školách a těch nástrah bude čekat daleko víc. Já věřím, že jak vás znám, tak vy vždycky poznáte, co je dobré a co není to správné. Někdy vás někdo bude chtět zlákat i na nesprávnou cestu, takže bych byl rád a doufám, že všichni najdete vždycky to, co je správné. A když už se náhodou někdy na tu nesprávnou cestičku dostanete, že rychle najdete cestu zpět a zase se vydáte tou správnou cestu, a že je ta nejvyšší meta. Vrchol bude to, abyste dělali to, co byste dělali rádi a
zaměstnání takové, které vás bude uspokojovat a ve kterém budete spokojení. A to neobnáší jenom ta vysoká škola. Takže to vám přeji nejvíce, abyste dosáhli toho, abyste v životě mohli dělat to, co vás bude bavit. To je veliký a těžký úkol, to každý nemá. Takže pokud tohle dosáhnete, tak to bude to správné. Takže to vám přeji v tuto chvíli nejvíce. Yes.
mohu popřát hlavně hodně štěstí všem našim páťákům. A my všichni jsme určitě rádi, že jsme se s těmito mladými děvčaty a kluky mohli potkat, že jsme se poznali a doufám, že vám všem a vlastně i nám všem budou dělat samé radosti. A jsme tady od toho, že když i ta cestička bude někdy klikatá, abychom jim ukázali, kde se dá narovnat. Takže já bych vám teď popřála zbytek krásného odpoledne, které vás ještě čeká. A samozřejmě teď je ta správná chvilka na to, abyste fotili. A přeju vám hodně, ať se máte hezky a užijte si prázdný. Děkuji. Tak jak byste měli stát. Tak krásně.
Pavle, dej to. Vážená paní učitelko Prudková, děkujeme za přípravu na další studia. Tak děkuji. Tak, my velmi děkujeme. Bylo to velmi hezké a překvapivé od vás. A já si myslím, že teď teda konečně pojďte. Tak a krásně se usmívejte, děcka. Teď si to užijte. Tak a nyní můžeme pojmout trošku neformálně, takže si myslím, že už kdo se bude chtít vyfotit. A já bych vás chtěla všechny pozvat na takové malé neformální posezení na Lidiáku, kde budou špekáčky, nějaké takové pohoštění drobné a tam se po 5. hodině asi tak všichni uvidíme, kdo máte zájem. Jo? Ale to bude tvoja voda, a ne, že jsou zpátky. Odsilkovat je všem Thank you.
poslední pátá třída, co? No. Jaké jsou ambice? Budou samé jedničky? Asi jo. Asi jo. První školní den bychom si
krátce ještě zaspomínali na ty prázdniny. Letos jsme měli je krásné, hodně teplé, takže doufám, že jste si všichni prázdniny užili. Hodně sluníčka, hodně vody. No a pro mě je tento okamžik je nejdůležitější, když se podíváme na ty naše žáky, že jsme se sešli všichni, že se nikomu nic nestalo. To, co si vždycky na konci školního roku říkáme, že nejvíce těším na první školní den proto, abychom se všichni viděli, že jsme zdraví, že jsme opravdu ty prázdniny prožili dobře, že jsme si odpočinuli. No a vždycky jsou nejdůležitější ty dva kraje. Tady ti prváci a tady ti páťáci. Prváci jsou ty poprvé, páťáci naposledy, takhle zahájený školní rok v naší tělocvičně. Takže páťáci, pro vás, když to máte naposledy, tak abyste si ten poslední školní rok, který budete ve Vlkoši, užili. No a také, protože jste nejstarší vždycky, tak ty nejmladší, abyste byli taky vzorem. To znamená, samozřejmě oni vás nevidí ve vyučování, ale na chodbách a samozřejmě pak vašem chování, takže abyste ukázali, jaký byste páťáci nejstarší, nejvyspělejší a nejrozumnější. Takže máte takový těžký úkol před sebou, vy budete ti nositelé toho vzoru. Takže aby všichni říkali, tak letošní páťáci byli opravdu skvělí, ty nás naučí, jak se máme chovat, jak máme se chovat na záchodě, když budeme schovaní, že? Nebo na chodbách. Takže to čeká z vás naposledy. No ale nejdůležitější a úplně nejdůležitější ze všech jsou naše prváci, které máme tady letos úplně nejvíce od ostatních tří, je to velká skupinka. Takže pro vás je to hlavně nejdůležitější den. Kdo z vás se těšil se do školy? A teď pravdu? Takže já vám mají ten první školní rok už jednou nebo vícekrát za sebou. Ale pro vás, kteří máte toho prváčka opravdu poprvé, tak vám musím říci, že i pro vás začíná nové období. A chtěl bych, abyste to nebrali úplně na lehkou váhu, to, co teď říkám, aby to nebyla úplná legrace, protože i vy budete takový prváci a bude vás čekat období, které bude vyžadovat zase něco nového. Protože ti vaši, nebo naši žáci, vaši děti si to zaslouží a budou to hodně potřebovat, abyste jim v tento čas pomáhali. Takže vás poprosím i o shovívavost, protože jestli si vzpomínáte, všichni jsme jednou začali první školní den a první školní rok. To období je trošku těžší, ten přechod, ale já věřím, že to všichni společnými silami zvládneme. A to, co jsem říkal, vašim dětem, když se budou těšit, tak abyste i vy měli radost z toho, jaké bude vaše dítě dělat pokroky. A ta jedna z nejdůležitějších věcí, kterou si potom budeme říkat i na zkouškách, je, abyste se nebáli, když přijde nějaké komplikace, za námi přijít a poradit se, abychom to brali jako naši společnou práci, že tohle jsou naše děti teď společné a my máme společný zájem, aby jsme z nich vychovali a správné prváky a aby pro přivítat naší krásné první třídě. Chtěla bych přivítat rodiče, maminky, tatínky, ale i další rodinné příslušníky, babičky, dědečky, jestli tady vidím. No a hlavně tady vítám vás, milé děti, vás, prváky, protože vy už jste teď školáci. A tady v téhle třídě to bude naše třída a tady se budeme učit. Kromě toho, že je tady první třída, vy z vás, kteří budete chodit do družinky, tak tady budete po vyučování zůstávat s paní učitelkou Kunickou a vlastně budete si vzadu hrát a budete tady zároveň i ve družince. Kdo mě nezná, tak já se jmenuji Radka Prudková, budu učit prváčky. No a jak už pan ředitel se ptal, já jsem tam viděla nějaké ty zvedlé pacičky. Já se teda zeptám ještě jednou.
Kdože se těšil do té první třídy? No to není možné, to není možné, všichni. Tak dobře, jdou. A teď pozor. Kdo se těší jenom tak normálně, zůstane sedět a klásit. Kdo se ale těší jenom malinko, tak zaleze pod lavic. A kdo se těšil opravdu strašně moc, tak může vylézt na žít. Tak ještě jednou se zeptám, kdo se těšil do té první třídy? A tak jo, tak. A těšil se někdo hodně? Hodně, no tak vylez na židli. Kdo hodně, tak musí vylez na židli. No teda. A kdo jenom málo, tak dolů. Tak dolů, kdo jenom málo. A kdo tak normálně, tak si přijde. Je, na stůl mě nalezte. Výborně, tak hned dole, hned dole. A tohle to ale děti úplně běžně dělat nebudeme, jo? Nebudeme tady skákat po židlích a hrát si na supermami, protože ve škole se musíme taky krásně chovat. Musíme se umět krásně hlásit, tak jak jste mě to před chvílinkou předvedli. A co ještě tady v té škole děcka budeme dělat? Co? Učit se výborně, Filipku. No a co se třeba budeme učit? Kdo to ví, tak se pěkně teď přihlásí. Co se budeme učit, Davidku? Počítat. Výborně, počítat. Co ještě se budeme, Beníku, učit? Číst. Číst, no bezvadné. Žofinko, ty se krásně. Psát. Mm-hmm. A co ještě budeme dělat? Ještě někoho něco napadá, Krištofku? Písmenka, výborně, Šáry. Učit se matematiku. Učit se matematiku, to je to počítání. Matisku? Poznávat. Poznávat všechno možné, že Toníčku? Teď jsi to zrovna zapomněl, že? A Kristýnku, ještě se napadlo? Malovat. Malovat se naučit. A vzpomínáte si někteří na ten tělocvik? Jo, jo. Co jsme tady chodili na jaře, takže budeme ještě chodit cvičit, že? Třeba. Dobře. Tak, výborně. Motýl. Výborně, pojďme všichni. Motýl. Dobře, ještě tam něco máme. Prasátko. Prasátko, výborně. Ano, já ho vidím. Vytleskej mi znovu prasátko do vničku. Prasátko. A teď všichni jedeme. Prasátko. Dobře, co tam ještě máme? Kočů. Žofinka, krásně se budu hlásit. Neslyšela jsem? Co jsi to říkala? Tučňák. Tučňák, bezvadné. Tak vytleská Žofinko slovo tučňák. Tučňák. Krásně, pojďme všichni. Tučňák. Tak, Lucinka našla taky zvířátko. Kočka. Kočka, dobře, vytleskej mě, Lucinko. Kočka. Krásně, pojďme všichni. Kočka. No tam je teda zvířátek. Kdo mě ještě zvířátko neřekl? Beník? Já, krokodýl. Krokodýl, vytleskej. Krokodýl. Pojďme všichni. Krokodýl. Je vás tady hodně, teď já jsem zapomněla, koho jsem vyvolala, koho jsem nevyvolala. Příště se polepším. Ale už vidím, že z vás budou strašně, ručičky dole teďka, jo? Už ručičky dole. Že z vás budou strašně šikovné děti, strašně šikovní prváci. A já už se na ten školní rok strašně těším, jak si to užijeme. Nebudeme zlobit? Ne. Budeme strašně šikovní prváci. A dítátka, protože začínáte chodit do školy, tak ještě z kraje, vůbec se nemusíte ničeho bát, já vás tady vždycky budu čekat. Mamínka, tatínek, babička, dědeček vás přivedou do školy a přijdete sem už do téhle třídy, už budete vědět, že budete tady sedět každý v té svojí lavičce a všechno se ode mě dozvíte, jo? Já teďka vám dám malinko práci a budu mluvit zase k maminkám, k tatínkům, aby věděli, co všechno ještě vám mají nachystat. Tak pozor, dostali jste na lavici různé věci, to už jsou některé učebnice, barvičky tam máte, tady vidím fixy,
tři. Tak to je pro vás, aby vám to v té první třídě krásně šlo. A vy si teď vyzkoušíte třeba ty fixy, nebo jestli máte svoje pastelky, můžete klidně a svoje poustro, můžete si vytáhnout. A která ta zvířátka se vám líbí, tak ty mě pěkně vymalujte. Ano, teďka. Takže vyberte si, co chcete, nebo jestli chcete vyzkoušet klidně i ty voskovky, jak malují. Trošičku si tam udělejte místečko, máme tam hodně věcí. A ty se vytáhne svoje místečko.